Ahoj, srdečně vás vítáme na historicky druhém DeFestu tady v Praze. Připravili jsme pro vás jeden den od vývojářů pro vývojáře. Toto je Jirka Penzej z Google. A vedle mě stojí Filip Ráček z Google. Tak druhá verze čehokoliv většinou mívá nové bugy, že jo? Tak to jste si asi všimli při vstupu dneska tady do tohohle prostoru. Nicméně na druhou stranu jsme se měli možnost poučit z vlastních chyb z minula. Tolik jsem vás tedy rozhodně nečekal. Zase mi to bouchlo, zdá se, že jsem to maličko přehnal se sulfurem. A vy jste kdo? Já jsem Jirka Penzej z Google. Já jsem Filip Hráček z Google, ale prosím vás, my tady začínáme konferenci a já nevím teda, jak jste se tady dostal, ale my bychom třeba pokračovat, takže kdybyste mohl sklidit v pódiu. O jakém pódiu tady mluvíte? No, tady tohle pódium. Tohle pódium je moje pracovna. Zde je můj výtisk Aurora Consurgens. Zde tato magická koule, dostal jsem ji darem od mého přítele Edmunda Galványho. Mimochodem, tyto elementy jsou moje. A vůbec, jsem magistr Otto Kelly von Bismarck junior, dvorní alchymista a rádce jeho císařského majestátu. A toto je zatím mé největší dílo. Otevření brány do astrální sféry. Komunikace s démony. Dobře, takže vy mě chcete říct, že vy jste alchymista ze středověku. Středověku? Myslím, že na to nemáme čas, takže... Fun! Já Tak. A teď mi řekněte, co tady děláte a proč? Dneska tady máme vývojářský festival, kteří dělají vývojáři pro vývojáře o vývojářských věcech. Vývo co? Vývojáře. Nějaký druh démonů? To ani ne. To jsou úplně normální lidé, kteří dělají věci, kterým ostatní lidé nerozumí a většinou tomu ani nerozumí oni sami. Alchymisté! No, možná. No to je výborné! Zrovinka vaši pomoc potřebuji. Jak vidíte, ne všechno jde podle plánu. No to ani nám ne. Zvykejte si, kdykoliv je císař mimo prahu, všechno jde k čertu. Císař? Ano, císař! Spadl jste na hlavu? Císař Rudolf. Rudolf druhý. Druhý? Cože? Je snad jenom jeden císař Rudolf. Jak už to ostatně v monarchiích bývá. Kéž by byly dva. Dvakrát více hostin. Dvakrát větší plat. Dvakrát více hrabine Kateřiny. Kdo? Ne, to by rozhodně nebylo dobré. Kdo je hrabinka Kateřina? Hrabinka Kateřina? Ano. No to je císařova oblíbená dvořanka. Jestli víte, co tím myslím. To ona mě pověřila tímhle velice inovativním experimentem. Dobré ráno, hraběnko. Jistě, trochu jsem to přehnal se sulfurem, ale teď už je všechno pod kontrolou. Dobrý den. V mých komnatách je zase mlha. Josil předpokládám nikde. Josil zatím opravdu není. Ale podařilo se mi otevřít bránu do astrální sféry. Implementační detail, Kelly. Josil určitě bude. Jen vzhledem k okolnostem, to asi nebude dnes večer, jak mělo být. To asi opravdu ne. Proboha, alchymisté, Josil už je téměř hotový. Chybí mi
jen poslední, ta nejdůležitější ingredience. Tajemná formule. Katalyzátor. V pohodě? Josil? Ano, Josil. To je to, co se zde snažím vytvořit. Dokonalý nástroj. Je psáno. Kdo vlastní Josil, nebude již potřebovat jiného nástroje. Nástroj na co? Na všechno. Něco jako počítač? Počítač? S tím bych vám možná mohl pomoct. Co ještě potřebujete? Však říkám, magickou formuli. Software? Software? Podařilo se mi detekovat tento takzvaný Josil. Po jeho důkladné analýze docházím k závěru, že jde opravdu o hardware. Na svoji dobu velmi výkonný. Homunculus! Umělá bytost! No to je dobré. No, zas taková sláva to není. Pro spuštění živí pouze softwarový klíč. Ne! Pro spuštění je třeba magická formule. S podobným zabezpečením jsem se ještě nesetkala. Nicméně algoritmus se zdá být relativně naivní. Do konce dne bychom měli mít možnost jej prolomit. No, Agnes? Tak začni. No, já bych taky pomalu navrhoval, aby začala. Začni prolomovat. Já jsem také rozhodně pro to, abychom začali. V rámci takzvaného spojení příjemné s užitečným jsem právě navázala dekodovací algoritmus na achievementy. Cože? Co říkala? Že navázala dekodovací algoritmus na achievementy. No to je výborné! Ale co to znamená? No, jestli to dobře chápu, to jsme vám vlastně neřekli. Dneska na DeFestu máte možnost získávat achievementy. A to s plněním různých úkolů. Částečně podílel vlastně při minulý týden a při minulý týden byly uvedeny na to vlastně dvě nové generace kůzlový, které jsou má pro sebe, ale i tak vlastně... Dneska tady budu mluvit o Dartu.
což je moje takový oblíbený téma už další dobu, s tím, že novinka v dartovém světě je to, že minulý týden byl uvedena verze 1.0. Dart má být něco tak, jak by měl fungovat, nebo jak by asi tak vypadal JavaScript, kdyby byl dělaný v dnešní době. A tohle by byl bug v JavaScriptu, protože, což možná taky víte, Takže my máme takovou malou hádanku. A původně jsme to teda zamýšleli tak, že tohle to bude heslo na Wi-Finu, abyste se mohli připojit na ten Chromecast. Takhle vypadá ta hádanka. A budeme hrát na tyhle dvě trička tady, jo. Důležitý je, že nemusíte párovat. Páni se Marko nějak zasekla prezentace. A nic, no. Připravena. Tak já myslím, že můžeme zavolat hraběnku. Zavolejme ji. Dobře. Hraběnka jste. A. To je Josil. A. Odkryjte jej. Josil? Ano, tedy ne. To je jen nádoba na něj. Josil už je tam uvnitř. Je za... Zašifrovaný. Uzamčený magickou formulí. Zašifrovaný. Tak. A... ano. Musíme ho nějak dostat ven. A to nám udělá ta magická formule. Máme už připravenu? Máme tu magickou formuli? Máme ji připravenu. Stál jsem ji z naší aplikace. Skočím pro ní. Prosím, magistře. A. S-H-E-M. Šer. O. No, čekala jsem, že bude větší. Hlavně, že bude fungovat. Tak, že máme, magickou formuli máme, výborně. A co teď s ní budeme dělat? No já nevím, asi zkusím ho strčit do toho. Aha. Dobrá. A to provedete vy? No já rozhodně ne. Možná by to mohl provést ten nejúspěšnější učitel, kterému se podařilo vyloučit nejlépe ten klíč. Dobrá tedy. A zkusíme ho najít, měli by tady mezi diváky a je to Martin Pelant. Tak prosíme Martina Pelanta na pódium. Co s ním má dělat? Zkus ho zastrčit, tady ze předu. A ale počkej, pojď se ke mně. Opatrně. Až dešifruješ Josil, tak když se ti to podaří, tak nezapomeň na to, že ti splní jakékoliv přání. Ano? Takže to. Pracuje. Takhle. Cokoliv si budeš přát. Dostaň mě na IO.
opakujte. Dostat mě na příští a jo. Neplatný příkaz. Dvakrát zadám neplatný příkaz. Zapínám program bez příkazů. Aktivuji proceduru destrukce. Ničit! Kolem! Co se to děje? Kolem, proboha, stůj! Stůj! Aaaa! Co mám tohle dělat? Zastav se! Kolem! Ach, ne! Co budeme dělat? Ničit! A nyní, vážení přátelé, je čas se vám maličko odvděčit a máme tu pár věcí, které bychom rádi vyhlásili. Hraběnko, je to vaše. Tak a na třetím místě naší celodefestové hry se umístil Michal Císařovský. Prosím, naší celodefestové hry se umístil Tomáš Lirinc. Tak. A na prvním místě naší celodefestové hry se umístil kdo jiný než Martin Pilán. Všichni vítězové si na památku odnášejí z našeho defestu kouzelnou sošku čeho jiného než golémka symbolického z hlíny.